Šťastná chovatelka paní Chelínová. Tady je Lily, maminka. Lily? Já nic nemám. Jak super. Lily? Ale Honzíku. A tady je tatínek, Honzík. Honzíku? Se mu posujou. Tak, a tady štěňátka. Tati. Tady to je holčička. Já jsem zapomněl, že se jmenuje holčička. Mia. Tohle je ten... Tady to je chlapeček Čipsík. A skáče na holčičku černou. Na Tiffany. Myslím, že ten Čipsík je hodně podobný Honzíkovi. Takový no, podobný na bříšku některý z nich. Jak si hejne na zádička. No. A co ty třeba? No jo. A jsou pořád ještě kojený, že jo? Asi. Ano, ale už popají masičko. On ji pokusuje. Boží žláva spíš. To nebolí, veď? Ještě nemá zoubky, ne? No vůbec, on nemá zoubky. Jak ti boží žláva. Kolika dnech nebo, já nevím, jak, ale kolika se jich... Kolika dnech jsem otevřu očička? 13 a 14 dnech. Jo. Se ti líbej. Dobrý. Dobrý, jsou podobní tatínkovi. Lily? Ty jsi komunikativní. Honziku! A ona se mi zvrčela. Ona si to nenechá líbit. Jo, tati. Honzík začíná být neodbytnej. Trošku pozdě, ale chlapče. Vidíte, jak je zarostlý? Vidím, no. Protože jsme ho trimovali tak dva týdny, možná ještě o něco víc před dovolenou, pak dovolená. Teď zase týden ufrknul. Vidíte, že jsi sněhací. Já si pak ještě odšlu ruce a... Co děláš? Když je lochta na hlavičce, tak on dělá takový legrační příkusy. Doslova. A ty žužlo. Ale už mají špičáky venku. Jo? Má jenom maličko asi zatím. No, jenom špičinky, ano. Hoďo, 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 hoďo. Co se to bojuje, že? Jenom je otočit na břicho, oni se vždycky otočí na bok. No všichni mě sežerte, no ba. A máte víc mláďátek, štěňátek teďka, vlastně od dalších pejsků, fenek? Maminka má kerňátka. Promiňte, co jste říkala, že? Maminka, že máte